Takže ahoj, čau a nazdar. Dnes vás vítám po dlouhé době u Vovka, a to World of Warcraft Breath of the Lich King, takže úplně úžasný. A mám pro vás hned několik novinek, ale zatím nebudu zdržovat, dneska se máme zase crashe na po dlouhé době. Žádnou battlegroundu, nic, dneska jsem prostě projít. No, a já mám pro vás hned nějaký informace, protože dostanu nový počítač a Twin Star přešel na Cataclysm. Čímž pádem já jsem na to čekal, protože takhle můžu rozjet sérii, kdy si můžu navzájem i s těma postavama pomáhat. A vlastně budu mít 4 postavy, ale 2 budou Cataclysm, 2 budou Wotl. A bude to na jednom účtu, což je úplně úžasný. Takže určitě rozjedu 2 nové série a na Cataclysmu. Nevím kdy, teď dostanu nový počítač a nevím jak to rozjedu. A hlavně to je nová věc. Sestavuju si počítač, nebo sestavuje se mi. A tím pádem budu mít snad herní nějakou kolekce, aby se mi to uneslo. Pojedem, doufám, na plný grafiky, nebo na plnou grafiku, plný efekty, takže úplně úžasný. Nevím, proč jsme skončili v Dalaranu. Jo, trošku jsem vám to tady ukazoval, že ano. Co novýho? Tak, fajn. Já jsem v guildě, ne, nejsem. Jo, honor point, za to už by se dalo něco koupit, no. Currency, nic, reputation, nic. A guildu nemám. No. Já nevím, jestli půjdem do Stormwindu, nebo se mrkneme kam jinam. Nenaštívíme Ironforge, když tam už jsme asi byli, kolik máme penízků. No nic, dneska by to chtělo si dokoupit bágly a něco natěžit. Ne, proč se mi zdá, že jsem hrál za kamerou. No to je jedno, prostě jsem za kamerou nehrál. Asi půjdem teda těžit do Stormwindu, co vy na to? Tak jo, tak jdem. Omlouvám se, ano, obraz nejde plynule, ale nechci jet na nejnižší efekty. Ono to potom to vovko nevypadá hezky. To, takhle jak se to vezme, a na natáčení se to opravdu nehodí. Vím, nehodí se ani sekání, ale jsem rád, že ho nějak rozjedu a fakt už je to trvání už jenom trošku 2-3 dny počkat, ale 2 týdny jsme nenatáčeli vůbec nic, takže teď musím to trošku dohnat, začnu a pokud jste milovníky Mafie, tak se těšte, protože začnu natáčet. Ale teď se vrátíme k Vovku. A jak se dívám, jsme už ve Stormwindu a my bychom se dneska měli dostat někam semhle, anebo semhle. Tady se potom dobře kope. Nebo dělat pár questů, a to se mi dneska tak nechce, dneska se mi nechtějí dělat questy, vůbec ne. Dneska si chci prostě trošku hru užít, trošku si vymlátit pár zvířátek, bulky, a zkusit dodělat 10-11, to by šlo. Takže jdeme, já to nebudu zrychovat timelapsem, můžeme si trošku povídat, ale snad vám to nevadí. Co tady? Jo, Ježíš Maria, já ten den nesnáším. Jak to je tak, jo. Ale ohnivej, aha. já už ten úkol tam mám rok a natáčím půl roku. Jo, to by šlo. Filtry, jo, aha. Tak jo, tak jdeme. Já se kouknu, co je to za zbraň, level 4. Takže to máme za 3 stříbrný do aukce. No. No jako nějak se mi do toho nechce, jo, jako, ale co mi zbývá? No nic mi nezbývá. Potřebuji ještě najít bágly. Nebo batohy. Takže mi hoď. Stříbra, ty se dáme, no ale goldy ne, 4 a tady dáme za 5. Kryt EUC, sebral mi to celý stříbrňák, takže to necháme být. Tak, a my jdem těžit, my si jdeme něco těžit. Nechápu lidi, co si koupí Whitmoor. Cože? No, tak jo, tak nic. Jinak, kdo se dívá na sérii Aliance, tak by měl vědět, že jsem náhodou bíral vajíčka velikonoční, tady jsem to bohužel neudělal, je mi to líto, ale pokud chcete vidět, jak dopad velikonoční speciál, určitě se mrkněte to. Na druhou sérii
sedmý a osmý díl, úplně úžasný, a to jsem začal rozdíl. A hlavně mi tam krát vajíčka je kuza, takže jsem si docela užil hru. Ale nevím, jestli to byl zrovna on, jak by se jmenoval svým jménem, ale kdo ví, třeba jo. Když jako zjišťoval jsem to a já vypadá, že by to byl on, ale to je jedno, to je prostě už jedno, teď už to nezjistím. Tak jsme na tom mail 20:40. Musím vědět, proč mám horší věci. Proč mám horší věci? Jsem idiot? Asi jo, no idiot jsem, ale důvodu jinýho. Tak. Se necháme a jdem těžit. Snad něco natěžíme, kurně. A jak to natěžíme, dáme do aukce. No, taky úkolnou ohnivý den, ne? Ale... Aha, tak ne. Ale já furt jdu, hezky, já furt jdu. No. Nech se docela těším na natáčení na kataklizmu. A tak bych vás chtěl poprosit, kdybyste byli tak hodní a napsali mi, jaký byste chtěli postavit, protože gnom má třeba nový barák, takový opavák, pojď, s tě vychutnám. Třeba gnom, že jo, má nový začátek. A třeba i Draven má nový, jakoby to, začátek má to zničený, prostě člověk taky, tak řekněte. A za člověka hrát nebudu, to ne, a za orka taky ne, protože ty už natáčím. Tak, že se do toho pustíme. Mhm. Co je tady za quest? Je, to nesnáším. Kolik mi dáš? No, ještě, horší věci, chlape, horší věci. Horší, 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 ty si nemůžeš vybírat. Tak jo. Tak, že bychom mohli jít. Apla. Hearthstone mi hodí do Dalaranu, jsem moc rád. Vytopadu s Dalaranem jsem vám řekl už kdysi. Je mi líto, že jsem to nenatočil, protože nebyl Battleground, nebo nebyla Battlegrounda, ke který by jsem se přidal. No, a to vůbec nevadí. Tak, jak jsme na tom? Tady už by to někde mohlo být. Tak jo. Mhm. A, já mám, se omlouvám, já mám citlivou myš teď. Dobrý, už by to mělo být lepší. Ježiš, pavouček. A hned si mě vybral. Ty mě máš rád, bo to by na mě záleží. Tak jo, tak tě zabijem za to. Nazár. Ty vole. Mazdy se s ním. No se vyházíme za chvíli. Furt nic, jo. Ale hala, to vypadá. No jo, tebe mám v úkolu zmetku, pojď sem. Hezky prorazil, hahaha, co uděláš? No, no a jsi háj, chlape. A to jsem ještě utíkal, chápeš to? Já jsem ještě utíkal. No, a to je asi o hodně horší. No, heal, bezva, mám plný. A mrt. A další rána a další, no. Dneska se mi vede. Co to má být? Tak, jeden. Tak jo. Stavka. Bezva, nazar. Nechci takovýhle věci. To sami. Ten mlč taky nechci. Dobrý, tak. Tady jsme vodní nezískali, takže ještě jedno. Archanta, tak pojď. Hezky. Hezky. Tak jo, hezky. A zase nic. Když počkej, co pak to máme? Co pak 4 až 8? No to kam na to chodíte? To jsou věci pro Variora. Ale doha, já jsem se nekoukal, jsme začali natáčet. Dobře, tak ty dáme tak 9. 18 minutek. Tak jo. Takže jdem. Jo. No tak. Tak. Ještě takhle. Teď si dáme agresi. A jdem. Proč mám tohle? No. Je! Yeah!
Já je nemám naučený. Zase jak musím doučit pistol. To je smůla. Počkej. Kolik mám tady? Co jako mi nedokrkávalo tačítko ty a dneska? Počkat. Ne. Ne, dáme střední. Tak. Super. Možná ty bude slyšet, jak tady mačkám tlačítka, ale potřeboval jsem si změnit citlivost. Ale už to bude v pořádku. Regulérní mining a lalalala. A šalalalala a jenom jeden? No to ne. To ne. Tak jak jsme na tom, kde jsme tady? Ježiš, tady to vypadá jako nějakým pralese. Tak jo, jdeme dál. Lalalala. Krabička. Asi nebudeš milka, viď? No, asi ne. Tak co, kde je další? Hala, jo, útek jsem praseti. Který není agresivní, to je dobrý, to je dobrý začátek. Tak jo, nebudu dělat blbiny, budu dělat krávu jenom. Kde jsme? Aha, tady seš. Já tě našel, 10.20. Cooper Wayne. Umlám se, pokud to vyslovuju špatně. A myslím si, že to asi špatně vyslovuju. Ale mně to prostě takhle jde na jazyk, tak to řeknu. Kdybyste chtěli, abych to řekl jinak, tak mi řekněte přímo jak, ať se to můžu naučit. Pojďme, Dítku. Trošku se to seká, no. Trošku hodně se to seká. Nebo se dělí bůh dislajky za to, že to je zasekaný. A nemůžu dát nejhorší kvality, to prostě nejde. A ještě to jenom je, ale teď tím plácnu. No pojď. No pojď, no tak. Úžasný. Já jsem barrier, který něco umí. Ne jako ty. Tak jo, jdeme dál. Tady zase nic, samý medvěd. Kde se ti medvědi berou? Daj. Murlok. Jo, tak to jsme na správné cestě. Blá, Murlok, pala. Blá. Lidi do háje. Přestane mi takhle mluvit. Ježíš, Maria, tohle to ksem. A do háje. Jo, takhle ty. Takhle ty. Čau. Díky za prachy. Murlok. Nic. Beru si nic. Neskočím do Murloka, ale už to vidím. Murlok, ale tady pod vodou. Ne, fakt ne. Utíkej! Dobrý. Fajn. A jdu zpátky, pápa. 19. Kde? A je. Já vím, kam jsem došel. To je dobrý, no. Tak to je fajn. To jsme došli fakt daleko. Teď ale doslova, protože jsme byli u 19, což je 19. Aha, to je hezký číslo, ale pro mě docela ošemetný, protože nejsem tak dobrý level. A ty mi dej kurňa půkoj. Kde se žeru dneska? Tě opeču. Pojď ti zase sežeru. On se ještě, no jo, hýlně se chlape, no, to abys nebyl ty. A mi to nic neudělá, chápeš? Já jsem dobrý, já jsem nejlepší, hej. Chcípnu hned, tak na mě zautočíš. No vidíš. Tak jsem lhal, no, tak jsem nechcí. A co mi uděláš, no? No co mi ty uděláš, no? Co? Měl se, že takhle mluvím, že takhle s ním, ale dlouho jsem natáčel. A dej mi pokoj. A chtěl jsem trošku se dneska těšil na ten let's play, hodně jsem se na něj těšil, takže se omlouvám, jestli se takhle dneska chovám. Ale duha, jak chcípí, ne? To Adame. Defenzivní to víš, že jo? A co budu teď někde bránit? Wow, rukavice a 11 level. Je skrebl level. 17 level, ale já mám mail, ne?
talenty ještě necháme, ještě si necháme, až budeme mít 3 do 3 ze všeho dobrýho. A pak něco myslím. Jo, měl 50, 17, to, kam to, kde to bereš? Že to takhle nemůžeš. Jo. Ahoj. Můžu si tě sníst. Dobrý, tak to je princezna, jo. Tak jo, jdeme. Tak jdeme si tady splnit ty úkoly a rovnou najdeme nějaký kopr, nebo nenajdeme nic. Třeba najdeme hovno. To by taky byl hit. A na. Tak kam pak dneska půjdeme? No, já bych šel asi někam, kde bude hezky, kde nebude pršet. Ve Storbindu, kde nebude pršet. No, to je nápad. Takže, furt jenom chodím a mluvím sám se sebou. Já jsem dneska idiot. A nejen dneska, já jsem prostě idiot. Tuplovaný. Tak, jak jsme na tom? Vom. Kde pak to bude? Kde pak to je? Já myslím, že to je nějaký člověk a to je kytka. Co budem dělat? Tak jo. Dneska se na to pustíme zvysoká. Daj mi prachy a hned chci, nebo tě zastřelím. A nebo tě sežeru, vyber si sám. To seš ty. Tak s tebou mám nějaký jiný pa... Melklo. Co? No a... Ty vole, myslím, že to je šátek na hubu. Jak budu vypadat? Vypadá jako debil. A já dostal oboje. Takže... A jak budu vypadat takhle? No ne, to neberu. Ukaž takhle. No to neberu, zapomeň. Ti doma. Čist... No, nevím si to. Nevím si to. Ham, no dobrý. Tak jo, jak jsme na tom? Ahoj, ty jsi tady loading trainer? Já ho nechci. Nikde inženýr. Tak kam pak půjdem? Co takhle na pivko? Pojď chlapeč, dneska tě zvu, až rozbíš ten velký strom. To máš za 2 minuty, jak ji znám. No, má to za 3 dny, ale to se taky počítá. Hezky, to chci domů. To musím jít doma. Jo, to ozvěna. No jo, dneska tady je ozvěna. Máme premiéru. Tak. A kurva. One hit, Mine hit. Aha, takže plzní jo. Stamina. Ještě lepší. Takže berem tohle, jo. No, nic, aspoň přijímám úkol, že? Tak. Jednička. Se tam nechce. A ještě jsem... nejdu tam. Jinak dneska si možná uslyšíte ozvěnu, a to je tím, že natáčím novým prostředím. Pomoc vůk! A nechtěmej! Já tě sežeru. Pak tě vyseru a zase sežeru. Tak jo, tak jdem. Tak co? Co tady zkoušíš? Co to na mě zkoušíš? Ham? Masíčko. A dobrý masíčko. Větší masíčko. Ham? Mám. Tak. A ta ozvěna je, protože tady mám už konečně svoji pracovnu a můžu natáčet. Pěum. Hezky. Já mám achievement. Jaj. Tak jo. Vidíš to? To asi bude kopr. Ježiš, to musím mít. Jdu dobře? Proč lezu sem? Já tady nic nechci. Kurň, já jsem nějakej jemblej dneska. Ale co to tady je? Je kopec, to bude kopec. Je? A kytka? No, to vypadá jako kořen. Dívat.
A mám tě. Ha. Mám tě. Tak jo. Tak. Já se nehejbu. Tak. Co tady je? Tady. Musím se nějak dostat. Na místo určení. To se mi nějak nelíbí. Nějak se mi to nelíbí. Je to moc nebezpečné. Chceš, abych tě kousnul do zadku? Nech mě dneska bejt, Nech mě. Já tě kousnu, já tě rafonu. To se budeš divit, jak tě kousnu. Tak jo. Tak jo, dneska jsme na prohlídce a nějak nám to nejde. A králík mrtvý. Počkej, to si dělaj, jsem je prdel. No, jo, jasně, skoč po mě. To já tě seřežu, jak hádám. Co budeš divit? Teď se budeš divit, ty. No tak poslední ráno, ne? No. Takže, jak to uděláme? Nevím, kam se mám do... Je to ono. Tak ty jsi šťastná, že jo? Pojď. Tak jo, ty jsi šťastná. Ty prostě musíš z kola ven. No jo, tak pojď. Tak nic, no. Hezký nový štít. 70. Já mám lepší. Tak. Se tam dostat. Zkusím se tam dostat takhle. Zkus to. Nemám klíč. Do háje. Kdo měl vědět, že tady je klíč? A zdrhej. No, bezva, no, tak jak mám asi utíct. Jsem rychlejší než oni. Dobrý. Kurňa. Bude stačit. Tak jo. Takže si musím na pozor. Musím z něho dostat ten klíč. On tam má u sebe ještě poslaneckou sněmovnu celou. Taky se ani tak pere. Tak. Dobře. Zautočím na něj. To by mohl pokřivíš. Tak zrovna nepřived, no. Tak pojď. Tak jdeme. Jdeme. Tak jo, tak co, hele, už nemůže, a? No, to bylo dobrý. Ty musíme na trio. Hele, dobrý, nemusíme. Ne. Jo, dobrý, běží jenom dva. Úplně úžasný, ale od toho debla potřebuju klíč, no super. Lepší to být nemohlo. Hele, jaký sejmu, a jdu na něj, hej, koukej, sejmu. Sejmuli jsme karty a jdeme. Teď sledu, hej. To bude divadlo, to se nezvedneš. No tak pojď. Už se na to jenom žilčka. No ještě, abla. No já chcípnu. Nechcípnu, já jsem borec. Dobře, tak to... Zase 17, ty vole. Co tohle? 31. Česká? Já mám ledr... 58. 31 a bez ničeho, ale kdyby byl jako dement. Hele, to je hezký. Takže to nevyhodíme, ale nevezmem si to, ty na to. Tak, ty to zkus obejít. A uteč. Já nestihla, seš to kráva, ale... Tak jo. Za to chcela novou zbraň? Wow. Copa, nějak ti to nejde? Nějak ti nejde bojová ženská. Jseš nějaká slabá. Já bych věděl, co s tebou, jo, ale nebudu tady říkat. Nebudu. Protože vlastně tě přebiju, to bude. To bude vybika. Vybitá, hehe. Tak, kalhoty. 37, 48 let. To je hezký.
Ledrovede. Tak. Takže máme 18 a 20. To se dá i dobře prodat, abych řekl pravdu, co já si myslím. Takže teď si jenom odevzdáme úkol a půjdeme do Dalaranu. A v Dalaranu půjdeme do Stormwindu a nebo do Ironforge, podle toho, co si vyberem. Pak se s vámi rozloučím. Tak jo. A nebo to dneska ještě trošku natáhnem. Tak, že jdeme. La, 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 la. To je dobrý rytmus, zase mě přišel. Ale hopla! A on se sekne. Hopla! Já nechápu, jak on může vydržet. Když skáče, on skočí. A nejednou brt, boukne se do toho. A stejně žije. Já už by jsem byl ksichtem na zemi. Dokonce i zabořený. No to máš teda ochranu tady ten kmen, když kolem sebe máš tohle. No tak co si vyberem. 14 a 28. 11 a 20. Když on je hezký tohle, mně se to líbí. A tak si to vezmu. A za. Co tam děláš? Ale co tam dělá devítka? Je. Trošku slušně. A to je hezčí. Ne, to je to lepší. Jak jsme to... Tam se mi chodit nechce, pápa. Hearthstone mě odnese. Je. No. Hezky se to seklo. Hezky se to seká, no. To ten Arthas, to je borec. Tak. Teď se zkusím vyzbrojit. Jo, jsem dobrý, jsem Fesholden. Pivit. Tak jo. Tak a možná příště bych asi hledal guildu. A nebo asi ne, guildu uvidíme. Uvidíme, tady to není až tak důležitý, v kataklizmu bude, tam guildu budeme potřebovat kvůli lepším tohle, lepší tamto a potom samozřejmě je lepší celý člověk. Ale tady nevím, jestli budete chtít, abych hledal guildu, tak mi řekněte. Ale já, jak jsem řekl, nebudu hrát teď s těma postavama za kamerou, takže to znamená, že bych musel hledat při natáčení. A to se mi popravdě nechce, protože vás by to nebavilo, jak tady škemrám. A popravdě se mi škemrat ani nechce. Takže bych si počkal, když mi to někdo nabídne. Já se do gildy, která bere všechny, co si poprosí, to taky není ono, že jo? Ale já nejsem nejlepší člověk, no tak uvidíme, jak se vám to bude líbit. Možná už tady nesedí touto, už jste to možná vypli, jestli ne, tak jste dobrý, já vás obdivuju, sám bych to vypnul. A jedem. Dám jenom do aukce kopr a uvidíme, co z něho bude. Maso si necháme, to si opečeme. No, a nic dalšího nemám. Jsem to ale dement. Jo, já jsem dement. To už jsem byl v bance někdy, jako s váma. Ne? Tak, pojďte za ručičku, já vás doprovodím. Takže, uděláme si dvojice a za mnou. Ty vole, motorka. Jaj, zabiják. Ale jak přeskakuju, a kdybych to obešel, jak by to lepší. Ženská, kde seš? Kde seš, ženská? Hele, oni utekli. Halo? Ženská, kde seš? Chlape, kde seš? Ale můžu si u tebe uložit pár věcí, pár maličkostí, díky. Hej, kde co? To mám fakt takový lagy. To oni je zabili? No jasně. To je kostra. To znamená, že tady byl nějaký horďák. To je těch 80. To je tím, že je večer, ne? Tak to já se musím hned připojit za svojí 71, kde jsem borec, jo, jsem... Naší kostry. On by vyražil se celý storm debil, tyjo. Protože ty 80ky tady? On se tady bojoval. Já potřebuju si vsadit. Zítra si potřebuju vsadit. Ukáž. Nic, samej trapas. Samej trapec. No. Počkátku, kolik že mám peněz. No ale naučíš mě pistol. Víš co ty můžeš, já mám tady pistol, kurva.
On mi ji nenaučí. On ne a ne ji naučit. To se mohl jít rovno do Ironforge. Nebych to hned věděl. Zrovna lidi, co hledám, tak jsou zavražděný. Je tohle to normální? No nic, tak já se tady zapnu, až tady budou. Tak jo, tak já jsem zpátky. Zatím jsem se zaběhl do banky, protože v aukční síni ještě nejsou, ale tady už jsou. A, nemáte nic? Ano. To se mi hodí. Takže dneska asi do aukce nepůjdeme, tak se tady uložíme. Tak. Máme sem. Nic důležitého, možná tu pistol, tu ještě se naučím a látky ty mi akorát překážej. To je všechno. Potřebovat nový bágly. Řeknu si od kamaráda, jestli by mi neušil ty zvláštní, že si na to dám i suroviny a uvidím, no. Nebo koupíme, jak říkám, těžký začátky. Tady mám začátky těžký. Na hordě mám dobrý, no, tam mám goldy. A tak to je dneska všechno. Dneska si s vámi loučím ze Stormwindu, což je krásné město. Krásné město, kvůli tomu hraju Wotlek, protože kataklizm je úplně na sračky Stormwind. No ale už to nebudu zdržovat. Pokud se vám to líbilo, dejte like a pokud nenapište mi v čem, ať se doháj, už konečně něco naučím a poučím se. Protože já neumím vůbec nic. No a to asi dneska bylo všechno. Příště se nebudu nic plánovat, protože jsem teď nějakou dobu vůbec nehrál v Alianci. Tak se mějte hezky, krásný zbytek dne a ahoj.